Dámy a pánové, chlapci a dievčatá, moji milí fotbaloví samurajové, je to tady, dostáváme se do druhé stovky našeho oblíbeného fotbalového pokecu. Necháváme si, tak říkajíc, stý díl zásuvce, aby to mohlo být něčím zajímavé. Pro ty z vás, kteří sledují pouze Zajíce, tak mám i druhý podcast, ten se jmenuje MMA letem světem. A tam si nechávám dvoustý díl zásuvce. A říkal jsem si, že bych to mohl spojit a udělat nějak ty díly veřejné. A před Vánocema se udělat radost, že by to bylo v nějakém divadle, nevím, něco takového. Takže si to zatím takhle jakoby necháváme. Pro ty z vás rýpali, kteří takhle ve čtvrtek místo práce a oběda by měli chuť kontrolovat mi číslovky. Sem tam mi někde nějaká ujede, ale znáš to. No, pojďme na to, protože děje se toho samozřejmě ve fotbale spoustu a mám tady připravené chlapce, kteří jsou připraveni svým, jak se to říká, jazykem břitkým, ne, nějakým takovým. Radku, jak se to říká, jaký máš jazyk, když máš ostrý? Břitkým jazykem. Břitkým jazykem, rozčísnout fotbalové dění. Je to Radek, radní pár, Šplinar, Michal Kvasnica. Nemůžeš zesílit světlost svého monitoru, abychom viděli víc než jen obrys tvé palice? Už to bude. A pak je tady samozřejmě šéf šéfu, Jan Podroužek. Čau všem. Oblíbené skříň. Tak, čím začneme? Já mám takový nápad, začneme koncem. Začneme na konci, že bychom udělali Zajíce, protože já si myslím vlastně, že je pouze jenom jeden kandidát a zajímá mě, jestli to cítíte stejně. A protože byl vlastně reprezentační týden, neměli jsme nic jiného, nebo 10 dní skoro, a z těch zápasů pro mě vyšel pouze jeden kandidát. Tak jsem zvědav, jestli to vnímáte stejně. Chcete tím začít, nebo se k tomu prokousáme? No hlavně s napětím očekávám, co řekneš, protože mě nikdo nenapadá. Nikdo tě nenapadá? Až kandidáte, jo? Radku. Já přemýšlím. Hluboce. Já jsem úplně zaskočený, ale ty, komu by se mohl hrát dajít se, tak hele, třeba Ondrovi Kudelovi za odvahu. Za odvahu, že nám poskytl rozhovor a že nastoupil proti Portugalsku a proti Švýcarsku a že to nebylo úplně nejlepší, ale že to nebyla zase úplná tragédie z jeho strany. No. Tak to ne. To ne. No, za výkon, normálně za výkon. Mám tady frajera a přišlo mi, že to je úplně jasný, ale přijde mi, že vy koukáte jenom na tu nejmenší. David Zima. Tomu jste dali 8 viď? Za Švýcarsko. Taky ne. Tak Honza Suchopárek za 1-2, jinak končím. Tak za 1-2 seš už doma, Suchopárek určitě ne. Aha. Byť miluju jeho rozhovory. Čapájev? Kovář. No, Kovář. Je tak. Matěj Kovář, ne ty vole. Jo. Ne? Je to dobrý. Co? Jo. Já mě nenapadá nikdo jiný. Že jsi mu ho nedal před týdnem, když mu to tam Klímič loupnul. No však před týdnem si za co zasloužil? Jedna střela na bránu a ní pustí. Já mám srandu. A bavili jsme se o tom, jestli to má chytit, že jo, nebo ne, z takový dálky a tohle. Takový neprůkazný. No, ale to je jedno, ale prostě jako jeho výkon byl, jako kdyby dal útočník prostě hat-trick možná víc, ne? Proti Islandu. Jako zejména v tom závěru zápasu, kdy chytil tu loženku, no, to bych řekl. Protože ono na něj zase v tom zápase toho tolik až nešlo. No, ale byly tam dvě stoprocentní jakoby šance. Jo, který byly gólový prostě jako a on v obě dvě jako bravurně jako přesně chytil dva góly prostě. Jo. No, jednoznačně. A tím pádem poslal kluky na Euro, protože to taky mohlo skončit 0-2. Je to tak. Jo, nikdy nevíme, a je to ale. Takže za mě jako Matěj Kovář jako easy peasy, protože nikdo jiný tam nebyl. No, tak to máme Zajíce a pojďme teďkom k tomu méně zajímavému, nebo ne zajímavému, ale hezkému, a to je
k Ačku, protože tím chceme samozřejmě odstartovat a bude to asi hlavní náplň. Jaký máte takhle pocit ve čtvrtek odpoledne celkově z té nálady kolem reprezentačního týmu a z toho, co jsme zažili za posledních 10 dní? Ta je furt stejná, si myslím. Jako tam se to příliš nezhoršuje. Jo. Ono, ta nálada kolem repre není buchví jaká prostě dlouhodobě. Jo. A samozřejmě ono to občas vystřelí nahoru, jako třeba když uděláš čtvrtfinále mistrovství Evropy, nebo když uděláš skvělý výsledek proti Španělsku i po docela dobrým zápase, bych řekl, kde nejseš úplně daleko třeba i od té výhry, ale ve finále se to vždycky tak nějak zprůměruje a jsem tam nezřídka, kdy to i trochu zajedeníš. Jo. Teď třeba je ta vlna ta horší, zejména po tomhle srazu, ale neřekl bych, že bychom se tady bavili o atmosféře reprezentace, která se zhoršuje, protože dřív to bylo přece lepší, nebo v té nedávné době bavíme se o té éře Jaroslava Šilhavýho a tak, takže na mě to nepůsobí, že by teď se to nějak jako drasticky zhoršovalo. Jo? Spíš je to prostě jenom určitá jako vlnka, která do toho jeho, do té jeho éry prostě patří. To je tvůj pocit vlastně člověka, který tam nejezdí a pak tady máme na pravé straně dva kluky, který tam jezdí, že jo? Protože vy jste byli ve Švýcarsku. Byl Kvása, já jsem to sledoval v Gauče. Ty jsi byl v Gauči a na Portugalsku byl kdo? Na Portugalsku jsem byl, no, ještě s Feiglem. A dělal jsi s nima rozhovory a tak dál, tak jaká je z vašeho pohledu, kluci, Michale, Radku, kdo chce, začněte, ta nálada, vlastně takový ten vibe, kterou teď ta reprezentace má na první dobrý pocit, když tam přijdeš? Ale ono se to hrozně složitě srovnává, protože nějaký pocit z toho máme my jako novináři, nějaký pocit z toho mají samotní hráči a myslím, že třeba úplně jiný pocit, což je prostě pochopitelný, tak z toho mají fanoušci, široká veřejnost. Jo. Když budu mluvit za mě, tak nebo za nás, novináře, tak mě hodně překvapily ty události nebo mikroudálosti po zápase s Portugalskem a velká názorová neschoda mezi Jaroslavem Šilhavým a Patrikem Šikem, co se týče způsobu hry, nebo jak oni prostě vůbec viděli ten herní projev týmu. Jsou to vlastně dvě úplně zásadní postavy reprezentace, hlavní trenér a největší hvězda. A ten rozdíl v pohledu na hru byl diametrálně odlišný, kdy Patrik Šik říkal, že mu přišlo, že hráli hodně defenzivně. Přišlo mě, a teď nechci, abych jako mluvil za něj nebo mluvil vlastně nějakým způsobem do hlavy, ale trošku jsem tam cítil zatím i trošku stesky nebo nářek na neúplně správně trefenou taktiku. A pak vlastně jsme přišli nahoru na Slávy do tiskové místnosti, kde probíhala tisková konference s trenérem. A ten to viděl úplně jinak. Přímo jsem pokládal mu otázku trenérovi, že Patrik Šik řekl tohle a tohle v mixzóně a jak to teda vidí on. A on ten postoj měl úplně diametrálně odlišný. Dokonce ještě když jsem mu tu otázku pokládal, tak se tak trošku jako zatvářil, že byl překvapený tím, co Patrik říkal. A mně přijde být, jako chápu, že to je samozřejmě krátce po zápase a to hodnocení v tom týmu proběhne třeba až druhý den, jo, ale že by takhle trenér a klíčový hráč měl úplně rozdílný názor na předvedenou hru, tak je z mýho pohledu zarážející a ono to není úplně poprvé v té éře Jaroslava Šilhavýho, že prostě hráči to vidí nějak a trenér docela jinak. Protože Šiky patří mezi ty upřímnější a ten to zase vidí trochu jinak. Kdyby Tomáš Souček, když to řeknu, tak ten je loajální, Vláďa Coufal to samý, ten vždycky nechci říct papoušku, ale je na jedné vlně, co řekne Jaroslav Šilhavý, tak nečekáš nic jiného od kapitána. Ale k té náladě, já to cítím stejně jak Podry, furt jakoby takový, psal o tom Radek dneska nebo včera, výborně prostě, když se něco nepovede, na to naváže se něco podobného, tak zase chvilku máme očekávání a pak jako to zase jede nahoru dolů, takový to už od Jaroslava Šilhavýho bohužel tak nějak jako čekáme. Já jenom takovou rychlou vsuvku, loni jsem po tom Baku, čtvrtfinále Euro 2020, pamatuju si, jak jsem v letadle pak psal blog o tom, že teď pojďme z toho vymáčknout jako
maximum. Myslím, že pak jsme měli i o tom nějaký magazíny, Werner Lička psal to samý, no a mně se zdá, že od té doby to jde takhle dolů. Jo, tak jak Radek zmiňoval v tom komentáři, nepovedla se baráž, teď Liga národů. Za mě teda, já bych nebyl úplně tak příkrý, tam byly fajn zápasy a nevím, jak to vypadalo hoši z televize, ale mě ten zápas velmi bavil v úterý. Češi mě to určitě. Jo, ale jinak, jakože by se tam měl čeho chytit. Na to, že si myslím, že ten kádr není tak špatný, tak málo jako plusů nebo nějakých světýlek z pozitivních bodů. No takhle, samozřejmě z gauče ti řeknu, že to byl zábavný zápas. Trošku je to takový to, že my si říkáme, no, ale měli jsme dvě tyče, nebo já nevím kolik, tři nakonec? Tři, no. Ale vlastně už neříkáme, že nám dali gól, vole, který byl o 3 cm z offsideu. A frajer tam vykoupal, že ho coufala nádherně. Byť to teda potom fantasticky trefil, 9 z 10 těchto akcí nekončí gólem, že jo, to byla prostě jako i na tu přední tyč by asi, nevím, jestli Staněk má dostat takovýho góla na přední tyč. A bylo to zblízka, trefil mu to mezi nohama, ale... Počkej, zblízka je to z hranic, možná za vápnem střílel, ne? Vole, nebo... No, já myslím, že už byl vevnitř, ne? No, tak někde na hranici, řekněme, OK, jak si to pamatujeme. Vidíš, jak ta hlava je blbá, vole, si ani nepamatuje, co se stalo před chvilkou. A nikdo z nás by vlastně nedal asi teďkom 5000 korun na to, jestli to bylo ve vápně nebo zážil. Jistý, jo. Tak, ale jakože nebylo to jakože na 7-8 metrů, jo. Tak jenom, co chci říct, je, že Staněk si myslel, že ho bude obkopávat, tak asi už udělal ten krok, že jo, na tu zadní tyč směrem. To je jedno, ale vlastně tohle už jako neříkáme, že jo. Říkáme, oni nám dali dva fíky za jednu minutu, to jsme si dali vlastně sami ten druhej a jinak jsme byli lepší. Je to tak? Jako reálně? Na počet šancí, ano. Ani ten výkon nebyl tak připostraný jako někde jinde v červnu, si myslím, venku. Ale tam bylo jako, Švýcaři měli mnohem víc, nejenom tady to, co říkáš ty teď, Ondro, tam bylo breaků, který oni jako zmastili, to mohlo být 4-1 pak taky na konci, jo. Tam už ten Jakin lítal u té lavičky, protože věděl, že přesně, že je to potrestá pak někde a Kuchta to málem potrestal, ale jak říkáš ty, no, tak ve finále třeba 5-3 to mohlo být úplně v klidu, no. Jo. V té chvíli byl Vaclík v brance, pak se střídal vlastně. Staněk tam šel. Nebyl, no. To, o čem se bavíš ty, tak už byl Staněk. Už byl Staněk? Jo. Jo, OK. Vaclík dostal goly a Staněk dostal tohle a to už jo, OK, dobrý. Hele, já samozřejmě, když do toho stoupím ještě, já samozřejmě chválím ten výkon se Švýcarskem nebo ve Švýcarsku. Psal jsem to i na Twitteru, že ten výkon byl zlepšený, ale zase na druhou stranu prostě já chci, aby také ten národní tým hrál každý zápas, aby také hrál proti Portugalsku, aby také hrál proti Španělsku a třeba my jsme mohli předvíst dobrý výkon proti Portugalsku a mohli jsme třeba prohrát 4-0. To se prostě může stát, jo, ale ten výkon, který ten tým předvedl s Portugalskem, tak byl doslova hanebnej. A takových zápasů v hře Jaroslava Šilhavýho bylo ne pomálu, ale povícero. Jo. A já bych prostě chtěl od národního týmu mnohem větší výkonnostní stabilitu, ne snad ani výsledkovou, ale především výkonnostní. Protože ono se to od toho samozřejmě odráží. Pokud budeš podávat stabilně kvalitní výkony, tak budeš postupem času mít i lepší a lepší výsledky. A to se v té éře Jaroslava Šilhavýho neděje se to, správně říkal Kvása, obzvlášť po mistrovství Evropy, kdy ty výkony jsou strašně nekonzistentní a my vlastně nevidíme, nebo z mýho pohledu já ani nevidím, kam ten národní tým směřuje. A dostanu se podry k tobě, mám tady téma Švýcarsko versus Česko, protože je to docela zajímavý, že jo, porovnat tyhle ty dvě země, jedna je plná hor, vole, skoro nedajdeš 90 metrů, kde bys udělal hřiště rovnej. V lékaři. A jsou tam lyžaři, vole, a lidi, co troubějí na tyhle ty kráviny, píšťaly. A pak jsme my, že jo, relativně hezká země, pěkných lidí, kde je spousta fotbalových hřišť, ale dostali jsme na frak. Tak k tomu se dostanu, ale ještě mě zajímá, ty jsi říkal vlastně ten konfliktíček mezi Patrikem a Frankem Šilhavým, tak vyhrotil ještě Pavel Hartmann svým článkem. To jsem zaznamenal na Twitteru, že se proti tomu jako znesla docela velká vlna odporu proti Pavlovi Hartmannovi a jeho vlastně
kritice Patrika Šika, protože se postavil, dá se řeknu to jednoznačně, na stranu Šilavýho, když tam píše, že jo, to by Patrik Šik musel běhat, vole, a není zvyklý na takový styl fotbalu a napadání a měl by si zamíst před vlastním prahem, než se opře do trenéra. Já bych neřekl, že se postavil za trenéra, ale že se jenom sundal toho Patrika, protože tam zapomněl dodat trošku to B, že jako my nevím, jestli ten systém vůbec jako chceme aplikovat, to, co ten Pavel mínil. Jo? A není to jedna jediná věc, kterou reprezentaci naštvala. My jsme si dovolili zkritizovat výkony Tomáše Součka, taky to nesli nelibě. No, jako, bohužel, tak teď Tomáš není ve formě, to vidíme všichni. K tomu se dostaneme, ale a tak každýho štve všechno, to je jasný. Když to nejde, ale jakože byl ten článek jako pro vás tři a teď samozřejmě jste kolegové všechno, ale byl vlastně jako on point, anebo byste čistě kolegiálně řekli jako ty vole, vidíme to jinak? Což to klidně si myslím, že my si můžeme tady říct, jako, že to vidíme jinak, protože spoustu věcí my prostě vidíme jinak, jo? Takže je normální se o tom bavit a je normální, že by prostě každý z nás ten článek třeba i jinak napsal, nebo by ho jinak koncipoval, nebo by ho třeba stavěl na jiných tématech. Já v tom asi vidím takový jako rozpor, kde vlastně na jednu stranu chápu ten text, protože v něm kus pravdy je, na druhou stranu je opravdu potřeba si říct, co ten národní tým jako chce hrát a co vlastně umí i hrát. Jo? A to je myslím si i to, o čem se tady bavíme teďka těch prvních 10 minut zhruba, kde já třeba fakt nemám pocit, že má národní tým dobře naučený pressing. Prostě nemyslím si, že má dobře naučený pressing. Je to složitá věc z toho pohledu, že se udělá reprezentační sraz a ty během 3 dnů musíš do těch hráčů dostat ty základní návyky a on ten pressing je složitý v tom, že když ho uděláš blbě, tak seš trochu jako za blbce na tom hřišti, protože ti ten soupeř z toho lehce vyjede a seš i docela dost zranitelný v tu chvíli. Jo, takže jednoduchý to úplně není, na druhou stranu jiný reprezentace ho hrajou, takže se to určitě udělat dá. A teď je otázka opravdu, jako na čí stranu se v tom případě přiklonit, protože u Patrika víme, že je svým způsobem tak trochu šlechtic. A teď to nemyslím nějak jako špatně, ale je to skutečně hráč, který třeba svoji energii na hřišti víc věnuje momentům, kdy má balón na noze, kdy hraje s balónem, jde do přihrávy, do kombinace, do střely, do kličky a tak dále. Je v tom takovej nejvýraznější. Jo? Jenom ti skočím, pětivteřinová vložka. Posledně jsme ho tady chválili za to, jak vyhrál zápas Ligy mistrů tím, že se vrátil na svůj 16. balón a pak metal na druhou stranu. Ono to určitě není černobílý v tom, že by ten Patrik tyhle ty věci nedělal. Jo? Navíc přiznejme si, jaký ještě jeden fakt, který v dnešním fotbale i tom top fotbale funguje nebo figuruje do velké míry, a to je vůbec úloha útočníků i v těch velkých klubech, jako je Manchester City, Bayern a tak dál, kdy si tyhle ty kluby vybírají útočníky nejen do vápna, ale vybírají si je na celoplošný pressing a na celoplošnou hru v podstatě. Jo? I takhle si vybírali prostě Manchester City Erlinga Haalanda, i takhle si vybírá Bayern útočníky a tak dál. Takže je to i o jednotlivcích, aby oni si uměli říct, vlastně, když se chtějí prosadit v tomto fotbale, tak aby zvýšili nároky sami na sebe, aby rozšířili vlastně tu svoji hru. A v tomhle tom textu já si nechám mluvit kluky, protože já to taky s tím mají svůj názor. Jako já cítím prostě opravdu chybu u toho realizačního týmu, kde ty opravdu z té hry nemáš pocit, že je zcela jednoznačně naučená. Tím myslím i právě tím postavením, ze kterého jdeš do toho pressingu a kdy ho spouštíš. A druhá věc je, na jakých hráčích taky ten styl hry chceš stavit. Jo? Což se můžeme bavit o nominacích a tak o obsazování. A je to všechno vlastně ta široká diskuze. Jo? Nevím asi, jestli je jednoznačně 100% přiklonit se tam anebo tam a mít to vlastně jako sobě vyřešený, protože si myslím, že to téma je obecně složitější. No je, no. Tady někdo píše, všude na světě chtějí po hráčích, aby se zdokonali v tom, v čem jsou nejlepší. My ze zabijáka uděláme univerzál, a který bude průměrný i v bráně. Není to úplně, jako na jednu stranu ano, na jednu stranu tohle tvrzení má svoji logiku a třeba se to dělá i v mladších kategoriích, nechci říct úplně u dětí, ale u, já nevím, mladších žáků, starších žáků, mladších dorostenců, kde opravdu ty se snažíš dokonalovat toho hráče v dovednostech, který on jednoznačně umí. Chceš ho mít jako nějak stylizovanýho, profilovaný. Na druhou stranu, fotbal v posledních letech dělá tak obrovský pokroky, v tom, co vyžaduje po hráčích a potom konec konců i v tom kolektivním pojetí. Že dneska opravdu jedníma z nejhodnotnějších hráčů budou ti, kteří budou pokud možno právě co nejuniverzálnější. Jo, protože to z těch týmů bude dělat, řekněme, daleko dokonalejší kolektivy směrem do defenzivy i do ofenzivy.
No, univerzálové a hráči prostě komplexní. A já jsem tady našel svůj blog z června 2021, pár hodin poté, co Šiky dal gól z půlky s Kotům. A titulek je Ten, co umí dát gól, Šik je v pracovité době úkazem. A je to trošku postavený úplně na jiným principu, než psal Pavel. Jo, já jsem rád, že máme tady ty umělce, když to řeknu, že máme tady ty fotbalové geny, protože jich není moc. A když je správně nastavený ten systém, tak oni ti z toho vylezou. To, že to, na co narážel Pavel, rozumím, ale přesně jak říká Podr, jak říká Radek, bavíme se o tom tady 4 hodiny, jeho genialita by ještě víc vylezla jako ve fungujícím systému. To on nemusí, nebo když to řeknu blbě, on není Kuchta, on je úplně jiný. Na to taky narážel ten Pavel. Ale já budu radši za tyhle hráče dobrý, který třeba občas 2 kroky neudělají dozadu, ale když ti potom rozhodnou zápasy, tak radši budu vždycky upřednostňovat tyhle a souhlasím, nebo nesouhlasím s Podrym. Myslím si, že v Česku jsme experti na to, když má někdo nějakou top skill, tak udělat z něho jako trošku jí srazit a být v něčem jako průměrní. Všichni jsme tady fotbalisti víceméně stejní a ten Patrik se jako jediný podle mě odlišuje. Jo. Já se do toho můžu stoupit trošku Pavlu Hartmanovi. Samozřejmě u nás reakcí to není tak, jako že my si tady tleskáme, že máme všichni stejný názory. Naopak ta názorová pluralita je poměrně výrazná a je to tak dobře, takže já jsem třeba i rád za ten text Pavla Hartmana, byť s ním třeba taky ve 100% nesouhlasím, nebo třeba ani možná třeba z 50%, protože mám na ty věci trošku jiný názor. Já tvrdím to, že způsob hry, který jsme zvolili proti Portugalsku a zároveň s tím personálním obsazením, to znamená, že jsme nahoře měli Antonína Baráka, Patrika Šika a Adama Hloška, tak s touhle trojicí spustit účinný pressing je prakticky nemožný, protože ani jeden k tomu nemá, řekněme, výbavu, jo, aby mohl hrát tímhle náročným stylem. Tak jsme to viděli ve Švýcarsku, když jsme na křídlech měli Vlkanovu s Černým, že už to vypadalo trochu jinak a taky Šik samozřejmě byl najednou mnohem živější a mnohem výraznější a hrozně mu ty křídla pomohly. Ale takže já to prostě vidím s tím Portugalským jako výraznou taktickou chybu Jaroslava Šilhavého. A co se týče pressingu v reprezentaci nebo respektive napadání součinnosti prostě všech hráčů, protože do toho se musí zapojit prakticky celý tým, Tak dá se to naučit. Dá se to naučit i reprezentaci. Vzpomínám si na diskuzi s Vladimírem Šmicrem, když jsme se bavili o drillu Karla Bricknera, který vlastně každý sraz reprezentační, tak do ní hustil prostě styl hry, kterým chtějí hrát. Oni třeba měli tréninky 2-3 za sebou, kde se pomalu nepotkali s balonem a jenom se přesouvali. Jenom se přesouvali a tento tam do nich valil. Šmica mě říkal, hele, my jsme byli otrávení, všichni, nebavilo nás to. Jo. Ale prostě to do nich ten Bickner dostal a oni hráli tak skvělej a účinný fotbal, že se to prostě vyplatilo. Takže jde to, samozřejmě, že to jde. Je to prostě o realizačním týmu, o tom, co oni chtějí, jak oni fotbal vidějí a jak to přenést na hráče a do té samotné hry. OK, kol a kolem se dostáváme vlastně zpátky k trenerovi, ještě než se k němu dostaneme a k celému realizáku a postupně i svazu, protože to celý nějak spolu mluví, anebo nemluví. Tak jedna věc, která zase rozdělila hodně ten fotbalový národ a já jsem taky dostal jako kouř od spousty lidí, že jsem úplně dement fotbalový, přitom já si nehraju na žádný odborníka. Jak můžu napsat, že proč nešel Šik nebo na penaltu, proč ji kopal jako Souček, jestli to bylo kvůli tomu, aby se chytil, anebo proč nekopal Vlkanova, což chápu, že tam není, vole, třeba mezi těma třema, který je určaný, ale taky ne vždycky jako kopou nebo hážou nebo proměňují ty důležité věci, ty, co jsou určení, ale když vidí, že v tom zápase někdy někomu něco jde, tak ho tam prostě jako vypošleš. I takový spoury se dějí v kolektivních sportech. Byť ne často samozřejmě a na repre asi ještě menší jako úrovní. To by musel fakt někdo zjít ten balón a si mu ho dát na prsa a říct, vole, dám běž. Ale myslím, že to je relevantní otázka ptát se, proč šel Souček kopat vlastně jakoby penaltu, protože
Nebo víte něco o tom, že za mě přece je jasný, že OK, Shikanzen to překopil, vole, nebo lehce se to lízlo břevno, nebo ne, proti tomu Portugalsku? Jo, lízlo, že jo. Jo, tak dobrý, vole. Ale nesadil bys na něj znovu všechny prachy? Jako hele, šel tam z toho důvodu, podle všeho, Tomáš Souček ve Švýcarsku, protože, přesně jak říkáš, protože Patrik Šik neproměnil, ale protože Tomáš Souček je další na řadě a on v tom zahrávání těch penalt ve velké části kariéry byl dost úspěšný, jo, nebo spolehlivý. A tak se nabízí jeden jak druhý svým způsobem. Jo? A protože Patrik svoji šanci proti Portugalsku nevyužil, tak šel prostě Tomáš, ale musím se vlastně k tobě přidat, že mě by nepřekvapilo, nebo by mě nějak jako neurazilo, kdyby si to Patrik vzal znova. Protože to je prostě střelec, který naopak si jde pro další gol. Naopak, já bych chtěl, aby si to vzal znovu. Jako. Jo, jo. Vlastně by mě strašně zajímalo, jestli řekl trenér, tak dneska to měníme a první je Suk a druhý je Šik. Ne? Určil 3-4, to na to jsme se optali na tiskovce a ti už se domluvají mezi sebou. A tady se to vyfiltrovalo mezi tyhle dva. A Patrik se zeptal Tomáše, Tomáš říkal, jo, jdu na to, a vzal si to a šel. Přesně tak. Tam ono víceméně se to spíš dělá tak, že řeknou se, jak říká Kvása, 3-4 hráči, s tím, že jeden z nich je prostě jakoby první. Jo? Ten, který je první na ráně, což v českém nároďáku je Patrik Šik, pochopitelně. A v případě, že Patrik řekne na tom hřišti v té inkriminované situaci, hele, běžte někdo jiný, nebo jo, může říct, necítím se, nebo že věří někomu jinému, tak no, už to, že se zeptá, nějaká dohoda. Už to, že se Patrik ptá, znamená, že dává tu šanci. Jasně. Jo, protože za mě je Patrik Šik člověk, který by měl vzít ten balón, vole, a nikoho se neptat a nikdy by nedal pět po sobě, jo, když to řeknu takhle. No, no. Protože kdo kurva jiný? Ale no, já jako tam evidentně došlo k diskuzi, že jo, mezi Šikem a Součkem. Já si myslím, že Šik byl i proto, že tu penaltu klidně bude kopat, ale domnívám se teda, jo, domnívám se, ale prostě Souček mu řekl, že jí kopne on, že si věří a já si myslím, že možná i cítil třeba trochu dluh jako kapitán vůči týmu třeba za předvedený výkon s Portugalskem a že se mu třeba extra nedařilo ani v tom Švýcarsku a že prostě to chtěl být na sebe jako líder týmu, jako jedna z těch. No, ale není to... Jo. Já vám rozumím, no, že to trošku jako popírá to, že by na tu penaltu měl jít, ale zase prostě v těch týmových sportech to takhle funguje, jako že by ty nejlepší hráči si to měli vzít a já jsem jako proti tomu, že šel kopat Souček a že to tam takhle vyhodnotili přímo na tom hřišti, nic neměl. Ještě k Lokanovi, hodně lidí říkali, to kope Lokanova, Lokanova nekopal penalty ani v Hradci, jo. Takže ten s tím nemá vůbec žádný zkušenosti. Jenom jako samozřejmě, ještě k tomu jenom dodám, jako kolektivní sporty mají samozřejmě spoustu zákonitostí nebo i nezákonitostí právě přesných opaků, ale zrovna mezi takový bych řekl jako ustálenější patří to, že hráč, kterýmu se ne úplně daří, by na tuhle situaci spíš jít neměl, jo, protože je spíš... No, protože je spíš jako negativně ovlivněný tím průběhem zápasu, aby tuto situaci zvládnul, jo. Já si totiž myslím, a vlastně zase znovu, bavíme se kolektivní sporty, takže do toho patří i jiný sporty. A přesně, že takový hráč by na to měl jít v situaci, kdy to kurva nerozhoduje, ale kdy to je 2-0 a ty dáváš penaltu na 3-0 a ty mu chceš pomoct, aby se chytil. Jo. A když ji nedá, vole, no tak to nějakou kupem i za 2-0. Ale ne, když, protože pojďme si říct, co všechno bylo ve hře. Jo? To je účast v té elitní skupině. Co to znamená třeba finančně? Protože to se nikde všichni říkali, vole, musíme být v první skupině, musíme, ale nikde se nenapsalo. To mě vždycky sere, teda mimochodem, že to nenajdu u vás nějaký tabulce, kurva, všichni na to čekají, kolik je to peněz, vole, co to znamená, kolik to může být na právech, na vyprodaných stadionech a tak dál. To dělejte, protože to pak to dělá blesk a dělá to líp, mimochodem. Sorry. Ale prostě jako to jsou informace, které lidi zajímají. Jo? Takže o co všechno se vlastně hrálo? Protože my jsme věděli, nevyhrajem, spadneme. A jako co? Ještě unikl ten první koš nasazení losu pro euro. To znamená, to je první věc, jsme v druhém losu, tak nepotkáme Francii, to je taky fajn. ale o co dál se hrálo vlastně? Jako jsou v tom nějaký prachy? Asi ne. Zajímavost soupeřů? No, samozřejmě ta hlavní věc je atraktivita zápasů přicházejících v té další sezóně Ligy národů, ale s těma penězma jako nevím až do jaký míry je to žhavý, protože samozřejmě ty televizní práva se rozdělují poměrně
této soutěži. Samozřejmě můžou být trochu vyšší za ty atraktivnější zápasy, což je pochopitelnější, protože to je vysílaný na více kanálech a ve více zemích a tak dál. Takže to do toho jistě může promluvit. Nemyslím si ale, že je to věc, na který by s vás úplně lpěl z hlediska života schopnosti nebo něčeho podobného. Toho až zas tak moc neovlivní. A co se týče prodejů vstupenek na ty zápasy, ať už by to byly právě ty zápasy ligy A, čili ty atraktivnější, nebo ligy B, to zase je odvislý, a bavíme se tady o tom, od samotného projevu reprezentace. Protože ta hlavně sama o sobě má lákat lidi na ten stadion. Jako já vím, že... Když přijede Ronaldo, ale... tak máš plný stadion. No Ježíš Maria. I když je to 0-4, vole, když to, když přijede, vole, nevím, kdo přijede, Finsko třeba, nebo já nevím. Albánie. Ne, to ne. V tom druhém koši, jako kam teď spadneme, třeba Anglie možná, když spadli taky, tak jako, ale jako chci říct, že nehrálo se jako o nic, hrálo se o něco. No, a v tu chvíli mi to přijde přesně, jak říkáš, že prostě, když chceš dát ten gól, tak tam fakt jako skoro v žádným kolektivním sportu. A je to strašně důležitý. Nejde ten, komu se nedaří, vole. A tomu Sukovi se kurva prostě jako nedaří. Když vy to máte tady to je strašně zajímavá tabulka mimochodem, za tu vám tleskám, to porovnání, jak mu to jde a nejde v té poslední době. A my, když si to ukážeme, tak brutální rozdíl je v akcích celkem. Ano, že ano. Jo? Zapojení do hry, no, jasně. V předchozím období 72, teď 54 a úspěšné vyhrané souboje a vyhrané hlavičky, tak to je úplně. On vyhrává polovinu soubojů a vlastně 20% hlaviček oproti tomu, co byl rok 2021. A to je u takového soubojového hráče, kterým, jestli to chápu správně, Suk je, tak to je jako kurva rozdíl, když vlastně odejdeš z většiny soubojů poražen, oproti tomu, jak jsi byl zvyklý. To ti jde psychika dolů a pak nepřihraješ na 3 metry, vole. Je to tak, tam je na tom nejvíc hrážící právě ten údaj, si myslím, který se vytáhnul, a to je vlastně ta jeho úspěšnost nebo neúspěšnost v soubojích, protože to je něco, co on může přímo ovlivnit. Zatímco když třeba vezmeš ten počet akcí, do kterých se zapojuje v této chvíli a do kterých se zapojoval dřív, to porovnání, tak tam už třeba ty příčiny můžou být i třeba v tom okolí, v tom týmu a tak dál. To už třeba nemusí být úplně nutně ze 100% Tomášova chyba. Ale ty souboje, to, jak je v nich úspěšný, to za ním vlastně jde. A toho toho jako definuje v danou chvíli prostě. No, a samozřejmě je toho na jednoho moc, vole, protože nemyslím si, že dostává tak velký hit, jak se tady píše v tom Vezdemu, že OK, vole, tak jeden fanoušek ho vyhlásil, ale jako oni jsou všichni v prdeli, takže nemyslím si, že by to bylo tak, že ho vyhání z klubu společně s Cufem a takhle hlavně to... tam je to v té Anglii poměrně běžná věc, to město. No, takže to není tak, není tak strašně velký drama, ale hádá se tam nějak o smlouvu, ne? Zatím se nedohodli, jestli to vnímám správně. Takže no, nemá prodlouženo. Seděl jsem v Kroměříži na Baníku vedle Luďka Mikloška a ten mi říká, tyjo, jako loni skoro do Barcelony, do Manchesteru City, jsou těnou předloni, teď je to takový, jako, že až mu z toho bylo smutno, jaký je to kontrast, ale i on musel vědět jako i výkonnostně. No a nevím, jak to vypadalo v to úterý v televizi, ale tomu Tomášovi to fakt nelepilo. Jo? A zatímco ten Patrik, a nechci jako to teď nějak házet, ale tomu zas jako vyšlo od první sekundy všechno. Ty patičky na Vlkanovu, či sklepávačky na Děrnýho. Těžký gol, ty vole. Těžký gol. A pravdou je, ale to jsme zapomněli říct, že byl faulovaný. Ale myslím si, že zrovna on je takový bombardák, který by to jako vůbec neřešil. To nepsaný pravidlo. No, takže tak, no, prostě jakože, myslím, takhle, byl to za mě legitimní dotaz. Říct si, proč to šel kopat, a chápu, že on musí mít ve své hlavě, že je pořád tak dobrý, že to kdykoliv dá. To já chápu. Ale měly by tam být nějaké jako věci okolo, které mu prostě jako v tom zabrání. Jo? Každý prostě normální fotbalista, který je gólový, tak chce jít přece na tu penaltu a v úzovkách si dát levnýho góla, vole, proti týmu, jako je Švýcarsko. No ale pozor, ale pozor. Hele, tak pojďme si to říct, jako, jak byste tomu chtěli zabránit? Jo, když prostě Suk tam přijde a řekne, a teď to bereme zase, kapitán, lídr týmu, prostě opravdu klíčová zásadní postava mužstva, ať formu má nebo nemá, prostě tak to v té reprezentaci je. Šik je faulovaný a teď on si měl balón a řekne, já to budu kopat, domů v tom zabrání. Jedině Patričík. Přesně tak. Přijde černý a se bere mu balón.
Jdi do prdele. No. Ale jedině Patrik Šik. Kopat to nebudeš, jo? Rozumíš, ještě tam ne, je pravda. Přestaň toho Očáka s tím hláskem, že mu to říká. No, no to už je extrém samozřejmě, jo? To přeháním, ale já jako si úplně nedovedu jako představit situaci, kdo mu to jako v uvozovkách zakáže. Jako samozřejmě do toho může vstoupit trenér, ale to se stává úplně podle mě jako minimu případu. No, tady někdo píše, záleží, co řekl Souček Šikovi. Šik se evidentně na penaltu chystal. To já se přiznám, že jsem jako nezaznamenal takhle. Je to tak? Že to tak? Já si myslím, že a v tu chvíli měl ten Patrik říct, poslouchej tomu lidi do prdele. Já to dám, vole. Ale já si myslím, že hrozně ten Patrik jako vzal v potaz právě tu neproměněnou penaltu proti tomu Portugalsku a vlastně tomu Tomášovi jako věřil, víš? Jako si myslím, že jo, a taky si myslím to samý, že vlastně on byl ten jediný a poslední v tu danou chvíli, tu inkriminovanou, který to mohl jako zastavit a který by právě řekl, hele, já jdu do toho. No, nebo tak, že by si tam začali stříhat. Jo. Nebo mu to Patrik říkal a Suk mu říkal, víš co, běž do prdele. Vidíš to pásku. OK, to není pořadatel Čuráku, to je kapitán. Přesně, až běžá ale Premier League, tak pak něco říkej. Co ty to má, vole, ale dneska tady vypadáš spíš jako pořadatel na tom hřišti. Ach jo, no jo, no tak nic, tak to prostě nevyšlo, ale budeme jim oběma přát, ať to teď vyjde nějak v klubu. Ani pro jednoho to není hezký návrat. Z nehezkýho vlastně jakoby tak trošku srazu, že jo, pokecali určitě, zasmáli se bez tak, ale jak se říká, zas tak o moc nešlo. Protože do hodiny bylo jasné, že Franco pokračuje a že vlastně, a zároveň Franco byl spokojený. Urvali jsme 4 body, kluci, vole, já když viděl tu skupinu Polose a říkal mi, neuhrajem bod. Ne, právě to, s čím do toho už vstupuješ, jako víš, to jaký máš nastavení vlastně v momentě, kdy jako dal bych tady, ale nevím, jestli to je úplně vhodný, ale pamatuju si na rozhovor s Honzou Bořilem a Vláďou Coufalem, když nalosovali slávistům skupinu Ligy mistrů. A tam normálně jako z nich vlastně posléze i mezi řádky tak jako vyplývalo a já to věděl ještě odinut, ale tam normálně na Slávii se uvažovalo nad tím, jak z té skupiny jako postoupit. Jo. A byť to zní úplně praštěně a získáš 2 body jako ve finále, jasně, ale tak se podívej, s čím tam do toho šli mentálně nastavený ty slávisti tehdy a jak hráli. Jo. Takže to, že získali nakonec jenom 2 body a skončili poslední, tím člověk ve finále úplně lehce odpustil, protože z toho měl zážitek. Jako. Ale chtěli. Ne, to nebylo jak teď spazní. No. No tak dobrý, vole, tak těšíme se na ty zápasy, ještě jsme na těch stadionech nebyli, jo, teď jsme doma neuhráli ten bod s Interem, takže teď už to bude jenom o tom, kolik nám tam nasypou. Ale no podry ještě jako třeba Cův v pondělí pak řekne na nároďáku, že hned po losu bylo jasné, že budou hrát o udržení, jo, takže taky možná to jeho uvažování teď v nároďáku je jiný už. Jo. Určitě. Ale jakože no, jakože je upřímný, prostě asi. Jo, on bude, je, on mluví skvěle, to jo, to asi jako klobouk. Jako, když tam máš Portugalsko, Španělsko, tak musí být trošku realita, ale samozřejmě můžeš to říct jinak, ale asi to nemá cenu už teď říkat jinak, jo. Asi to říkal třeba, kdybychom našli jeho výroky po losu, tak určitě říkal, jako porveme se, je to těžký, ale těšíme se, vole, a tak dál. Ale teď, když je před posledním zápasem a vy se ho na to ptáte, že, tak asi co má jinýho říct, jo. Takže bych to za to bych. Ale oni jako i v té Slávii tenkrát, tak oni věděli, že budou pravděpodobně jako přikovaný na 4. místě maximálně, když Bůh dá, tak budou hrát o 3. místo, ale oni, jak bych to řekl, vzhledem k náročnosti realizačního týmu, který tu svoji náročnost je schopnej dostat do každého člena kabiny, tak oni nakonec na to hřiště šli s tím, že jsou schopní uhrát dobrý výsledek, že se o to porvou, že prostě budou honit mnohem kvalitnější celky a byli mentálně tímhle způsobem nastavený. Ale v tom národním týmu já to nevidím a proto říkám, že národní tým by měl momentálně změnit trenéra a měl by k tomu přijít někdo, kdo je extrémně náročnej a kdo to přenese i na ten tým. A já si myslím, že by tohle hráči, že by takováhle změna
bych řekl úplně evidentní, takže by byla velmi prospěšná a zároveň i příjemná pro všechny hráče v tom týmu. Děkuji ti, že jsi otevřel vlastně jakoby to téma, který konec konců si dneska ve sportu, že jo, tahal, šilhavý, drží je a potom Fousek dál přehlíží neúspěchy šilhavého. Je hlavní téma, včetně Stanislava Levého, který říká, nevidím moc argumentů pro kouče, což je docela přísný, viď, od Stanislava Levého, který je takový diplomatický vždycky, ale fajn. No, my jsme to tady říkali už po té nové volbě, že vlastně reprezentace byla ve strašně blbý situaci, kdy byl Franco, tak říkajíc, blbě vyhoditelný, blbě nahraditelný, ale zároveň jsme všichni cítili, že to může nebýt ono, velmi pravděpodobně. A ono, při vší úctě panu Šilhavému, to ono prostě není, vole. Nemáš, jo, to je to, o to, o čem se bavíme. Ta nálada, i ty proskakující takový ty jako malý větičky okolo, vole, že prostě už ten fotbal je zase dál, už ta repre je zase dál, ti kluci by třeba chtěli něco jiného, vidí to, že se to dá dělat asi možná trošku jinak, netrefený sestavy, bavíme se tady o tom, netrefený taktiky a tak dál. Ale teď je ta otázka, kterou tady hodně lidí psalo, že je jednoduchý říct to a, že s Frankem už to není ono, děkujeme, první sezona dobrý a pak už to jako není takový, ale kdo? Kdo je ten progresivní kouč, který to zvýší náročností, herním stylem a budeme mít radost z hezký prohry 0-3. Ne, tak když řekneš v Česku slovní spojení náročný trenér, tak mě jako na první dobrou napadá Jindřich Trpišovský, který je asi nereálný teď. A za mě třeba ještě, Martin Jindřich, Štědý. Já ti jenom řeknu, že tady nebyl jediný člověk, který by řekl Trpišovský k repre. Já myslím, že lidi už to ani... Přesně tak, protože lidi už to ani neberou v potaz. Lidi už to ani neberou v potaz, že by to vlastně bylo. Lidi by se ho bála u reprezentace, že by jako, že to není jako pro něj štace. Já si myslím, že jsou keci, že někdo ho má ve škatulce, že musí každý den pracovat s hráči na tréninku a podobně, tak samo o Martinovi Svědíkovi se tohle říká. Samozřejmě, že to je lepší, že to vybuduješ rychleji, ale jejich smýšlení, i třeba Martin Svědík si myslím, že už na to dozrál. Podívej se, jak posunul hráče 30+ ve Slovácku, prostě na úplně ještě jiný výkonnostní level. V Uherském Hradišti si myslím, že pomalu končí, nebo minimálně mu končí v létě smlouva a to si myslím, že by téma bylo. Radek Kýve, ten si myslím, že taky bude pro. Ale já můžu trošku snad malinko prozradit. My tohle téma děláme do zítřejšího vydání sportu. Kdo by byl z našeho pohledu vhodným kandidátem? Oslovili jsme i Jaroslava Tvrdíka, mluvili jsme i s Martinem Svědíkem, takže přineseme i jejich názory, nebo respektive jejich pohled na tu situaci. A nám to taky vyšlo, prostě Trpišovský a Svědík. Trpišovský je, nebo Jindřich Trpišovský je asi pravděpodobně zavřený i na základě toho vyjádření, který nám poskytnul Jaroslav Tvrdík. A co se týče Martina Svědíka, já tam, jako kdyby svaz se do toho pustil, což teda po tom výroku Petra Fouska nehrozí, nebo není to vůbec na Strahově tématem diskuzi, což mě teda dost udivuje. Ale Martin Svědík si myslím, že si ve Slovácku splnil veškerý sny. Má trofej, dostal klub do evropských pohárů a myslím si, že je právě natolik schopnej, natolik náročnej, že by se právě k národnímu týmu hodil. Myslím si, že i ta hra slovácká, že poměrně funguje na evropské scéně. A co se týče, protože samozřejmě nepracoval úplně s těma top hvězdama dosud a v národě jakoby musel, ale já když třeba si vezmu, jakým způsobem on dostal nebo získal na svou stranu Milana Petrželu a taky to s ním úplně v tom prvopočátku angažmá na Slovácku, když se vrátil z Plzně, nebo když tam přišel z Plzně, tak to taky mezi nima trochu jiskřilo a Martin Svědík se ho musel srovnat, ale bez nějakých prostě problémů v kabině se mu to povedlo.
úplně v klidu a úplně rychle. Takže si myslím, že i v tomhle má zkušenosti navíc. Bych řekl, že on je komunikativní trenér, byť ráznej, přísnej, tvrdej, ale já si prostě myslím, že národní tým tohle potřebuje. No. To jste no. Měli říct, že to téma děláte, abych to neprozradil, Radku. Počkej, vole, prémie čtvrtletní. Tak dvě věci k tomu. Jednak otázka je nějaká relevantní fotbalová reprezentace, řekněme, v Evropě, která by měla kouče, který by spojoval tým a repre? Bývalo to v minulosti. Teď já hledám ten příklad. Ale že teď už se to nedělá skoro, jakože vůbec. Ne? No, že by mohl trénovat Slaví a repre dohromady, je asi úplně mimo, ne? To by... Člověče, no. Jako je to těžko představitelný, určitě. I psychicky, ne? Pro všechny možný kluby a tak dál, nebo? Myslím si, že jak se posouvá fotbal a nároky na samotní hráče, tak se jako velmi posouvají i nároky na trenéry, který momentálně hodně třeba pracují s datama, mají okolo sebe povětšinou tým lidí třeba, kterým ty podklady připravují, ale samozřejmě i oni se s tím musí seznámit a dostat se do hloubky a nedovedu si úplně představit a nebylo by to správně, aby trenér, který bude, dejme tomu, ligového týmu, tak aby ještě působil u Ačka, protože prostě jsou to dvě jako časově velmi, velmi náročné funkce, byť se to u toho reprezentačního trenéra nezdá, ale i on to má prostě časově náročný, musí ty hráče sledovat, musí mít přehled, musí s nima komunikovat, jo, to není to fakt jenom... Děláme my, vole, akorát za lepší prachy, ne? Doletět do Jakarty, to není prdel, jako. Jsi dneska ale kyselý. No není to pranda prostě, no, také to chci říct. Máš dva reprezentanty, vole, tak prostě musíš občas do Jakarty. Jako co ještě v těch realizačních týmech bývá i v dnešní době je, že třeba asistenti mají full time v klubech. No, některý. Jo, to ještě... Nagelsmann. Ale to myslíš spíš u mládeže, Podry. Tam jsou asistenti třeba trenéři 19. Je to tak, třeba v současném realizáku Ačka nikdo takovej není. Nebo alespoň ne v té blízkosti Jaroslava Šilhavýho, ty jeho asistenti nejbližší, ale třeba v 21. český, tak tam máš Michala Horňáka, že jo, který je u Sparty, u rezervy. Jo, Tomáš Galásek byl loni v Baníku a už není vlastně, no. Mm-hmm. Jo. To, co bylo dávno, není. No nic, takže vlastně to je první moje otázka. A vy říkáte Trpišovský, což se nestane, a nebo Svědík, což si myslím, že je fakt jako strašně, jako vlastně sám k tomu nemám, jak říkáš, ta práce s těma hvězdama, ale to nemá skoro nikdo, vole, vlastně jako v tom českém fotbale. Že s jakou Trpišovský pracoval hvězdou? No, tyhle, jako, to je docela dobrá, tak on si z nich ty hvězdy postupně, si myslím, i jako vychovával, buď to. Vychovával, no, dobře, ale jakože jako ví, že dobrý, tak to řekneme Zima, jakože OK, prošel jeho rukama, Suk a Coufal. Ale jako takhle, Jindra Trpišovský pracoval třeba s Milanem Barošem v Liberci, že jo? Jako, jo, to zase... Jasně, ale to jako... už se bavíme o jiný hvězdnosti, v jiný době prostě a tak dále. Ale jasně, je to pořád Milan Baroš, jako to pořád... Jo, se všema manýrama, že jo, jako to zase jako... Ale jaký manýry, ty vole? Ne, tak to nemyslím, ale tak třeba... Ne, ale tak třeba vědělo se, že Milan Baroš spoustu času tráví v Praze, že jo, kvůli dětem a že třeba některé tréninky ne úplně vždycky může stihnout, nebo a tak dále. On taky nechtěl tam hrát za ten Liberec, on chtěl hrát za Baník, akorát, vole, to zrovna nevyšlo. No, takže třeba tak, já třeba bych nabídnul za sebe ještě jméno, který se neúplně skloňuje, bavili jsme se o něm taky minulým týdnu. Dovedl bych se ho představit, je to asi trochu netradiční nebo nečekaný, za mě je to Luboš Kozel. Pojďme dál. To bylo ostrý. V pohodě. Já jsem takovou reakci i čekal, ale mám pro ně asi tři argumenty. Jeden je, že on zná svazovou práci, zná práci u reprezentačního celku, byť ne u toho Ačka zatím. Zná práci, řekněme, koncepční a náročnou z klubů, kde si myslím, že za ním je jednoznačný výsledek.
respektive alespoň ten herní určitě, protože pamatuju si ho i z angažmá v Baníku, kde jeho, byť to dobře nedopadlo ve finále, ale tak to většinou bývá v těch trenerských štacích, většinou to končí blbě, tak on jednoznačně ten Baník v té svojí éře toho počátku, nebo toho postupného počátku vylepšil v ofenzivě, byl to dobrý tým, který taky hrál signifikantním způsobem a bavilo mě to. A má jako, a, no a má podle mého názoru i svým způsobem zkušenosti ze své kariéry, který ho formují jako osobnost. To znamená, že on už si prošel i něčím typu odmítnul Slávy, bylo mu to trochu omláceno už o hlavu párkrát. Odmítnul taky ve své kariéře, ještě v době, kdy dělal Duklu, odmítnul Plzeň. Jo? Tak, taky vlastně lidi ne úplně to třeba chápali, že nejde udělat ten krok vejš nebo dál. A myslím si, že i tím může být on dneska už svým způsobem poučený. A zase v Liberci musím říct, že má dohromady daný mančaft, se kterým i velmi slušně hraje, kde je prostě oproti minulý sezóně v tom klubu jakýsi posun. No, myslím si, že on by třeba... No jo, no jo, to se stane. Ale myslím si, že prostě je za ním nějaká práce znát. Nespochybnitelně. Aspoň mých myslím, očistá, že to je politicky... Prostě jakože OK, jakože můžeme se o tom bavit teoreticky, ale asi chápe, že ho ani nikdo nevenavrhne a že můžou vůbec... A teďka pozor, dokonce současná sportovní rada je schopná tomu člověku dát mandát, nebo respektive uvažovalo se o něm jako o technickém řediteli svazu. O sportovně technickém řediteli svazu, který ho dneska zastává Zdeněk Psotka, protože nakonec k tomuhle nedošlo. Ale sportovní rada uvažovala nad Lubošem Kozlem. Takže myslím si, že i on by od té sportovní rady mohl mít svým způsobem mandát jako pro tu práci, nebo by ho mohli alespoň zohlednit. Alespoň. Teoreticky. Tady někdo to rozčísnul, Řepka do repre. Ale, no tak moje druhá otázka je, když pomineme teda Luboše Kozla, tak proč ne zahraniční trenér, který by jako... Je to čistě finanční věc, protože kdo už dneska trénuje vlastně ten tým, ze kterého vzešel s tím pasem, jo? To máš každý druhý tým, včetně Anglie, byl trénovaný někým jiným. Sven Göran Eriksson, jo, a tak dále. Takže už i ti, a to si myslím, že ta Anglie se musela tehdy, už si to nepamatuju přesně, ale byli kolem toho dost velký keci, ne? Když no tak takhle, jako to je poměrně dávná doba a Sven Göran Eriksson byl u toho týmu dlouhou dobu, dlouhý roky. Byly na to vlastně ty lidi tak nějak zvyklí. A vlastně od té doby byly velký keci, že to nebude Anglán. No tak samozřejmě, ale zase od té doby, co Sven Göran Eriksson ten tým opustil, on byl vyhozený, ještě tak... Kapelo, ne? A v podstatě už byl asi jenom u Anglie Kapelo, zahraniční trenéru, jinak se střídali vlastně anglický trenéři, dosud tam anglický je Gareth Southgate. No, teď byli ve finále. No to je jedno. Takže proč nenajdeme někoho ze zahraničí, kdo je prostě to, co Radek řekl, že by měl být a asi s tím víceméně všichni souhlasíme. A ti kluci by k němu třeba i zhlíželi. Nemáme prachy, není o nás zájem, anebo to psychicky neutáhneme. Proč nenajdeme? No, protože v vedení svazu, tak se tohle myšlenkou vůbec nezaobírá. Jo. Minimálně teda, nevím, jestli se příštích měsících, dejme tomu letech, nestane něco jiného na základě třeba příchodu technického ředitele. Nevím, to spekuluju. Nezaobírá se tím samozřejmě i kvůli nákladnosti toho trenéra finanční, protože já si myslím, vzhledem k tomu, jaký má Jaroslav Šilhavý plat, tak já si myslím, že ten zahraniční trenér by chtěl možná dvakrát, možná třikrát tolik, hele, bych řekl. A to prostě je momentálně s tou vyschlejší pokladnou fačeru, tak je asi nemožný, no, mu dávat více než milionový plat. Neříkej mi, že bychom nenašli míč, vole, na repre trenéra, jako. No a teď mi řekni, co za to dostaneš. Víš, jako za ten milion. Co za to získáš, jako? No tak když budeš přesvědčený o někom, kdo ti pomůže, tak to dáš. Ale musíš být přesvědčený... otevřený tomu jenom, vůbec. Jenom ti na tohle řeknu, jako jak můžeš být o někom přesvědčený, že to s ním bude určitě dobrý. Jako to prostě neexistuje ve fotbale. To prostě no, neexistuje. No neexistuje to, ale zároveň nemáme ve vlastních zdrojích, vole, nikoho. Teď jsme si to řekli.
nemáme nikoho, o kom bychom řekli, jo, a ten je další, tak pojďme, konečně mu dáme šanci. To tady není, vole. No, není. No ono by bylo, ale je to neprůchozí třeba. Jako, jo? Myšleno například teda ta situace kolem Jindry Trpišovského. Ale nemyslím si, že i Jindra Trpišovský jako naplňuje všechno to, o čem jsme se bavili a že by všichni jsme si řekli tak jako prostě jakoby jo. A i kdyby, tak prostě víme, že se to nestane. A neříkej mi, že lidi kolem českého fotbalu nejsou schopni, jestli jo, tak říkám veřejně, jsou to matláci, což konec konců jsou, schopná sehnat míč měsíčně na kouče. Kurva, to ve fotbale jsou jako nějaký extra prachy? No podle mě ne, vole. Myslím si, že v našich intencích... Když je to v zájmu všech klubů, aby ti křece kluci, kteří tam budou hrát, tak aby byli lepší, aby jsme měli hvězdnější reprezentaci, aby ty kluby prodali za víc peněz a tak dále. Ale jako vem v potaz, jaký je současný zhruba plat Jaroslava Šilhavýho u Ačka reprezentace. Já nevím, kolik. Dvě kila? Ten se pohybuje někde... No, je to víc, ale je to přes 400 tisíc. A to je prostě částka, která je daleko, daleko menší, nebo diametrálně menší, než ta, o který se bavíme teď současně. Že ty už vlastně dneska vidíš, jak jsou honorovaní trenéři, hlavní trenéři Ačkový reprezentace. A hlavně tento honorář je víceméně držen jako roky, jo, napříč jinýma trenérama, jeho předchůdcema. Jo? Tam se v podstatě tahle výše příliš nemění. Jo? Ta hladina je furt velmi podobná, jo, těch trenérů. No dobře, tak jako a za míč měsíčně bychom měli, já nevím, Klinsmana? nebo prostě jako někoho, kdo má tyhle zkušenosti, kdo je prostě extra zajímavý? No a teď hele, víš co, já vím, že jsi to jenom jako plást toho Klinsmana, ale proč dáš milion Klinsmanovi? Jako, je to jméno, jo? OK, beru, byl to skvělý útočník, jasný, hvězda, ale jako, co jako, to on ti přinese ty výhry? Jako, jak říkáš, já jsem to jenom plác, ale hledali bychom někoho, o kom si myslíme, že to může být, tak jako, to mi přijde teď hloupý, jako se bavit o tom, že to není jistý, nebo to je jistý. Jistý je... A hloupý. No tak přijde mi to hloupý, protože jistý je, že vole, doma si nepomůžem. Ne? Nebo jako tak bavíme se o tom, že doma si nepomůžem. Vy říkáte Svědík, já říkám OK, ale je tam hodně jako otazníků a spíš politicky to nikdo neprotlačí. Nikdo to nebude chtít. No. Trpiš, o tom se dál nebavíme. Kozel dobrý, vole, to jsme si řekli. A co dál? Koubek. Ne. Jo, ne. A mladí asistenti. Ale Koubek... Koubek is new Brickner? Veškerý respekt Miroslavu Koubkovi, já ho mám i v oblibě, protože výborně vede Hradec, ale reprezentace byl tam za Karla Jarolíma, je to vlastně ta garnitura, která byla před Jaroslavem Šilhavým, navíc je mu 71 roku, velmi respektuji jeho jako odborný pohled na fotbal, ale nemyslím si, že by to byla správná volba. Já si zase nemyslím třeba, že u Martina Svědíka by bylo tolik otazníků, já tam zase tolik otazníků úplně nevidím, ale ještě když se baví o těch penězích a on říká, hele, proč tam milion jako nedáme trenérovi. Já jen chci říct, že za rok a víc v působení nového vedení fotbalu, to znamená Petra Fouska a spol., tak svaz nebyl schopný za celou dobu podepsat jednu významnou smlouvu o partnerství nebo sponzorství s nikým. Jo? Oni vlastně do toho fotbalu zatím, říct, nedostali ani korunu, ale nedostali tak významnou částku, jak slibovali, jak se všeobecně očekávalo. Vlastně víceméně nula. No protože o nich nikdo neví, vole. To je prostě jakoby další téma, že jo, který tady mám. Já se nechci smát na hlas, ty vole. Ale do prdele, jakože ten... Všichni jsme jim fandili, ne? Jakože říkali jsme si tak... Už to nemůže být jako o moc horší, vole, než s těma dementama, co jsme tady měli, vole. A pak si tady, ne, tak doslova do písmene pan Malík, vole, a jeho kolegové, vole, nezlob se na mě, nebo se je mi to vlastně úplně jedno, jako k tomu, kdo se cítí. A já to zase říkám jako z nějaký jako pozice fanouška. To byla ostuda, jako. A když jsem pak viděl jedno jejich jednání online v té době, vole, se sponzorama, což jsem vidět neměl, ale viděl jsem ho, tak kámo, vole, to si neumíš představit, jaká to byla ostuda, vole, když pan Malík vysvětloval ještě s jedním idiotem vedle sebe, vole,
lidem, kteří mají přinést desítky milionů do fotbalu, když něco vyprávěl vůbec. Jakože já jsem se styděl, až jsem se, jako, že bych takhle přišel na schůzku s někým, po kom chci, vole, aby byl hlavní partner. Nebo přišel. Že, jak vůbec seděl za tou online kamerou, to už mě sralo. Nic. Jak seděl za online kamerou? No, jasně. Protože víš, to je jak když vacíno. Víš, jako tak. Vacíno, nedávej si to, vole, ať ti vidím do nosní dírky, až, vole, jak na Orl. Už to tě sere, ne? To je jak to předání tomu šikovi. To ti něco říká. To ti něco říká. Tady máme zlatý balón, nebo jak tomu říkáme, chceme se tvářit, že jsme strašně důležitý, že to prostě je jednou za rok náš výstup a zároveň na to prcáme a stojí nás 100 000 korun. Karle, můžeš to jít vyfotit? Ne, nemůžu. Dobrý, tak ať to vezmeš selfiečkem na foťák, vole. Dobrý, cvak, mám balón, nazdar. Tak jdi do hajzlu, tak to nedělej, když tě to nebaví. Ne, to se vždycky rozčilím. A tady Mr. Fousek, teď jsem se rozjel, tak říká úplně geniální, teď je cílem Euro, věřím, že se mezi elitu vrátíme, jasně, já taky věřím, vole, ale pak ještě, to jak říká Ricky Gervais, když máte rakovinu a všichni ti lidi, co věří a říkají, Bůh, vole, pomůže a takhle, a tak já jim říkám, děkuju za vaše modlitby, ale tu chemoterapii tam k tomu necháme, jo? Nenecháme to. Jestli to nevadí, necháme i nějakou léčbu, modlitby navíc jsou fajn, ale nenecháme to jenom na nich, jo? Tak tady věříme, vole, dobrý, tak věříme, tak já tomu nevěřím. Ale úplně mě dostalo tady v jeho sloupku je sestup je také zapotřebí hodnotit v kontextu toho, že jsme nastupovali proti Portugalsku, Španělsku a Švýcarsku. Předsedové všech těchto asociací mi však vyjadřovali při vzájemných zápasech respekt k českému fotbalu. Tak. To je diplomatická odpověď, že? Diplomat prostě. No. Ty vole, tak to se tak tím pádem je to dobrý. Všechno pořádku. Znamená, nikdo nepřijel z Portugalska a neřekl, puj, hovada. Já to trošku zlehčí, nebo budu parafrázovat, ale mně se tam taky jako dost líbila ta pasáž o té Anglii, kdy to jako vyznělo, tak vole, kurva, tak Anglie taky spadla. Vole, tak to, taky spadly. Co blázni? No. My si vždycky spolehlivě vezmeme příklad jenom z toho blbýho. Jako, když všade okolo je to třeba někde blbý, tak u nás to přece může i blbý taky. Nikdy si nevezmeme příklad z toho, kde to je jako třeba lepší nebo dobrý a že bychom taky mohli chtít něco podobného, ale vezmeme si vždycky tenhle spolehlivě ten blbej příklad. Jako. No. To nám jde. Ty vole, to je jak hodnocení prostě jako na nástěnku. No, jako, ne. Víš, jakože... Ne, to nejde. Je to hlavně strašně bezobsažný, ale úplně to je prostě 30 nebo 40 vět řádku, jak to budeme nazývat, a úplně bez obsahu. Jo. Tam jediná je prostě poslední věta, která samozřejmě, na kterou se jako hned zamyslíš, když já nevím, tohle ti přistane dopoledne v mailu, že Jaroslav Šilhavý má maximální důvěru Petra Fouska, ale vlastně k tomu neproběhne vůbec žádná diskuze, analýza na svazu. Prostě nic, jo. Ty odehraješ vlastně sérii šesti unikátních zápasů. Jo. A ty vlastně po ní místo toho, aby to prošlo odbornou diskuzí tady na Strahově, a řekl se, hele, spěje to někam nebo nespěje to nikam, tak my okamžitě prostě potvrdíme realizační tým a vlastně jsme asi i spokojení, jakože že jsme měli 4 body a pro mě to je úplně, jako úplně neuvěřitelné. No, tak podotýkám ještě, že máme sportovní radu, která vlastně úplně bez pravomocí, kterou už vlastně, když se potvrzoval Jaroslav Šilhavý, tak Petr Fousek nepovažoval za důležitý chtít po nich názor odborný, protože tam prostě sedí z mýho pohledu minimálně 6 frajerů, který jako do toho mají co říct. A teď se to vlastně stalo po druhý, ale teď už zase je technický ředitel Zdeněk Psotka, který ale do toho taky evidentně asi nemá co mluvit. No, prostě se... no tak se spolehneme na to, tak se spolehneme na
názor Petra Fouska a případně výkonného výboru, kde ale v drtivé většině sedí pouze funkcionáři, kteří prostě tuhle odbornou hloubku tak samozřejmě nemají. A ty rozhodují o tom, kdo povede nejprestižnější výběr v této republice. Takhle to je nastavené. Hele, za mě, jak dlouho už Petr Fousek sedí na Strahově? Roka čtvrt. Od června do minulého roku. OK. Tak už si můžeme říct, že to stojí za hovno, ne? Protože to stojí úplně za hovno. Ale vidíš to úplně na všem. Vidíš to, Franko Šilhavý do prdele nemůže po tom zápase přijít s úsměvem na rtu a říct, že jsme vlastně uhráli 4 body a že to je OK. Já chápu, jak on to vlastně jakoby chce říct, jo? Ale musí mu někdo vysvětlit, že takové věci se říkají jinak. Protože no. Stejný obsah se dá podat úplně jinak a pak to bude, může říct, vole, hele, jsme zklamaný, vole, Portugalsko byl průser, dneska jsme hráli líp, ale nevyšlo to prostě, kde si, co si. Získali jsme 4 body, co si budeme povídat, jsou to prostě, nejsou to úplně špatný 4 body v se skupině, jako je tahle, chtěli jsme ale daleko víc, vole, a blablabla. Bla, bla, bla. A najednou bych to bral jinak, ale ne, že se mi tam stoupne a začne se chválit. To prostě jako nejde, jo. To je první věc. Druhá věc je, vole, tady nám zmátí rozhodčího na chodově. Úplně přesmyčka. A ten svaz, co? Ten k tomu, vole, 14 dní nic neřekne. A pak se vyfotí tady pan hlavní rozhodčí na zápase repre s tím klukem, že jo? Jo, což je fajn, ale trošku pozdě a trošku málo. Jo, a pan Fousek, vole, k tomu, nevím, nezaznamenal jsem prostě, jak ví, že by okamžitě jasně vystoupil a řekl, tak to teda ne, vole. Prostě jako jste se posrali, takhle se, tohle se dít nebude. Nic takového se na tom svazu neděje. Ten svaz mi nekomunikuje, já o těch lidech nevím. Relativně tím, že děláme Zajíci, tak se o ten fotbal relativně zajímám. Jo? Ale já vůbec nevidím tam žádný lidi, neznám žádný ksichty, vůbec nevidím nějakou snahu, vole, abych já jako fanoušek byl vlastně fanda reprezentace. Je to pro mě spíš obtíž, že nehraje se liga, vole, že se hraje repre. Dřív, když tam, ne opravdu, dřív, když se hrála repre, tak jsem se na to těšil. Dneska už začínám chápat Vacína. S jeho názorem, že na to prcá. Takových lidí je čím dál víc. Jako, no. Takových lidí je čím dál víc. A není to těma hráčema. To je, ty jednou budou lepší, jednou horší. Ale já vlastně neznáš jejich příběhy, už se ti to nechce jako často, vole, jsou tam lidi, o kterých vůbec nic nevíš. Jo? O 21 se vůbec nebavím. To, abys, vole, kurva, jako se snažil nahledat, že ti kluci vůbec hrajou a o co hrajou. Takže za mě je to jeden velký průser celý to nový vedení, a to i finanční průser, takže nevidím vůbec žádný posun k lepším. Vůbec. A to ještě si vem, že tou největší obžalobou možná ve finále je to, co jde z těch nižších pater fotbalu, jako je třetí liga, jako je divize, jako jsou krajský přebory, a kde se vlastně souputníci tady tohoto směru, který vyhrál nakonec ty fotbalové volby v čele s Petrem Fouskem, vlastně proti vládě Petra Fouska tak nějak poslední dobou dost často obracej, anebo s ní nesouhlasej, nelíbí se jim, množí se mu stížnosti vlastně, a i ty stížnosti jsou proto třeba, že neřeší věci, které na něj ty lidi z toho nižšího fotbalu, z těch pater, jako vlastně kladou, takže to je další věc, jako, která se mu jako zbíhá na tom stole, a kdy vlastně opravdu jeho nejbližší kolegové, který i si třeba přáli, aby on ty volby vyhrál, tak dneska říkají, že jsou s tou jeho vládou vlastně nespokojení. Jo, takže se najde daleko, daleko víc takových směrů, vlastně, který se zbíhají u toho Petra Fouska v tom negativním slova smyslu. Bohužel. Tady mi někdo píše, komise na to reagovala hned druhý den. Hele, to všechno je možný, ale bavíme se o tom zase znovu, jak to vypadá marketingově, PR a tak dál, co se ke mně dostane, co se ke mně nedostane. To, že někde se sešlo 8 frajerů a řeklo, tak to je špatný, vole, pojďme to prošetřit, to je sice super, ale když se děje takováhle věc, tak musíš prostě jako být, řeknu, na první stránce u vás, jo? Nebo prostě musí to být cítit. Ne, že se sejde prostě někdo 8 strejdů a zcela správně jako řeknou, pojďme to prošetřit, dít se to nesmí a tak dále, ale tam musí být okamžitá nějaká jako, víš, věc, kterou musím jako zavnímat, která na mě musí křičet z branky vody vteřiny, vole, ty musíš mít sílu v té společnosti, ten fotbal přece musí mít, kurva, tu no, největší možnost. Hele, jo, a máme sílu, kdy mě třeba Petr Fousek strašně zklamal v únoru, propukla válka na Ukrajině, měla být baráž, kde mělo být my, měli jsme tam být my, Rusko, Poláci, Švédsko, Rusáci. A Polsko, no, ano. A Švédsko s Polskem okamžitě řeklo,
ne, s Ruskem nehrajem. A my nic, no. Jako jo. A po pár dnech, jakoby, tak jaká jde z nás síla? Nebo mám si toho chlapa jako vážit, když se bojíme říct svůj názor? Ono samozřejmě třeba to, co říkal Podry o těch nižších patrech fotbalu, tak co chtějí prostě týmy nebo organizace v těch nižších patrech fotbalu, potřebují primárně peníze. Peníze, protože... No, ale jenom toto není. Jako ještě jenom dodám, jo? Že jako samozřejmě peníze, ale jde tam o jiné věci, o dodržování pravidel jako a tak dál, které se nedodržují a oni se dovolávají. No. Jasně, zase na druhou stranu, abyste nás nebyli úplně, úplně nefér, tak si myslím, co se týče nějaký korupce a těchto věcí, které byly totálně spojené s tím minulým svazem, tak v tomhle směru ten posun lepší je úplně jednoznačný. Ale já chci říct to, že je samozřejmě hezký a já to z nějakého diplomatického hlediska chápu, že se Petr Fousek tady potká s Infantinem a s dalšíma důležitýma lidma evropského světového fotbalu a že z toho prostě vznikne nějaká fotka, nějaká tisková zpráva, ale co z toho má český fotbal? Jo, kdyby z toho byl tady za 2 měsíce výstup, byl potká s Infantinem, tam jsme se domluvili na tomhle a teď z toho bude čerpat český fotbal. Jo, ale prostě z mýho pohledu to jsou zase další úplně jako věci bez obsahu, které nemají vlastně jako žádnej přímej, nebo nemají přímou pomoc českému fotbalu. No. A myslím si, že Petr Fousek by primárně prostě a lidi, ty nejužší okolí okolo něj, by opravdu tvrdě se zajímat o fotbal, o český fotbal, do něj dostat peníze, jak ho zlepšit a já tam prostě vidím furt pořád jako to strašně moc politiky. Strašně moc politiky a málo té reálné práce, nebo těch reálných skutků. Tak práce možná odvádí, ale to, co opravdu se přelije do toho reálna, tak je hrozně málo. Ale třeba my se tady bavíme prostě o trenérovi. A já to k tomu trenérovi vlastně jako tím oslým můstkem jako vrátím. To není vlastně ten náš problém, to naše téma. Ano, je to možná problém v horizontu 2 měsíců, půl roku nebo možná roku, ale není to dlouhodobý problém, protože my stejně budeme furt ve fázi nebo ve stavu fotbalu, kdy až tam vememe jinýho trenéra, protože třeba toho Jaroslava Šilhavýho vyhoděj, nevím, tak stejně možná brzo zapředneme ve 2 letech, ve 3 letech, ve 4 letech k tomu, že se zase ten trenér bude vyhazovat a že se zase bude nabírat někdo jiný, jo, protože to tak prostě je u nás v danou chvíli. A proto si myslím, že je daleko důležitější, a Radek to tady naznačil, by třeba ne v té konotaci, ale patří to tam, ještě doříct, my mnohem víc musíme přemýšlet nad metodikou jako fotbalu, nad tím, jak vypadá u nás liga, jak vypadá u nás druhá liga, jak u nás vypadají třeba i ty nižší soutěže, což je gestce svazu, a jak vlastně z těch hráčů opravdu vychovávat evropský playery, tak aby... My jsme se povýšili, protože to nás povýší na tu vyšší úroveň. Ne to, že se nám povede udělat nějakého dobrýho trenéra, který nás tam dokope, protože nedokope, jo, v danou chvíli. Jo, my vlastně v té konkurenci, třeba v takové, jaký jsme byli teď, o moc lepší a zas až tak asi nebudem, pravděpodobně. Jo? Určitě ne asi výsledkově. Jo? Třeba herně, třeba nás to bude víc bavit. Ale výsledkově to o moc líp dopadat nebude. Jo? Budou tam vždycky takový ty ústřely, takový ty jako typu uděláme čtvrtfinále euro. To je skvělý. Jako v naší situaci určitě, jo. Ale nejsme pořád v té kvalitě. Nejsme v té kvalitě, kde už třeba dneska určitě dávno jsou Belgičani, kam to dohnali Dánové. Podívejte se, kam to dohnali Dánové svůj fotbal. To je neuvěřitelný skok. Spějí tam Norové mimochodem, jo, do té kvality. Taky je to dneska úplně jiná reprezentace než před pár lety. Dneska jak Švédové třeba, ale jaký kádr mají vlastně Rakušáci, který samozřejmě by mohli mít lepší výsledky. Ale ten kádr toho rakouského národňáku je úplně zase jiný, než byl třeba před 5-10 rokama. I ty Švýcaři, se kterými jsme se potkali a tak dál. Jak se vlastně zdvihá ta vlna v těch okolních národech, a pozor, to se bavíme o všech národech, který jsou relativně srovnatelný s náma. Nedávám do toho třeba Portugalce, který populací jsou vlastně s náma srovnatelný taky, nebo no, nemáme si menší. Moc jako... No jsou menší ještě ke všemu, ale prostě beru to tak, jako že to je, svým způsobem fotbalová velmoc, tak dobrý. Nechci nás úplně smotat, jo, ale ty jsou zase úplně někde jinde ještě. Jo? A tak máme jednu jistotu, Slováci jsou pořád v hajzlu, vole, to je dobré. Tak, a to je přesně, musíme si najít zase větičku, kterou si to všechno jako ospravedlníme a jako uklidníme se. Kdo je ještě víc v hajzlu? Přihlašte se, vy, dobrý, tak to budeme dělat jako vy, díky. A jsme v klidu. Co to je hrazný, zraňme se tam trošku zase. Tak.
Bulhaři třeba taky jsou v prdeli, že bychom mohli se taky špatný, takže přemknout. Prostě Vyšegrádská čtyřka, tam jsme na tom poměrně slušně. OK, nic, no tak to byl zase takový jiný díl, tohleto. Teď mi tady naskočila nějaká šílená věc v komentářích, musím blokovat. Slováci pátý koš, ty vole, podívej se. Jsme úplně jinde. Chceme to ještě takhle. Chtěl bych ještě vlastně, než půjdeme na tiket, Zajíce už jsme dali Matěji Kovářovi, tak a vrátíme se vlastně k lize, tak bych chtěl říct ještě jednu věc a to je, zaznamenali jste to, co udělala firma Huml s těmi dánskými dresy? Myslím si, že jsem si někde toho všiml na Twitteru, ale nevím, nevím. Já vůbec nevím taky. Tak prosím tě, tak vidíš, tak vám, tak ta novinka, jo. Huml udělal nový dresy tak, že i důležitý je vlastně jakoby ten vodotisk, že vlastně tam skoro vůbec není vidět. Jo? A oni říkají, že jsme s dánským týrem od roku 92, bla, bla, bla. Ano, ano. Ale chceme protestovat proti mistrovství v Kataru, kde tisíce lidí zemřeli kvůli tomu, aby se postavili stadiony a tak dále, lidským právům po porušování a všechno. Takže jsme se rozhodli, že dáme na tyhle ty dresy, vůbec vlastně jako tam nechceme být vidět, maximálně dáme tohleto, aby jsme jako tím vyjádřili svůj protest, že si nebudeme dělat reklamu na takovýmhle tom. A já se ptám, není tohle náhodou ta největší reklama, kterou si mohli udělat a není to jenom takový, jakože chtěli jsme a přišli jsme na to, jak být hodní, vole, ale ve skrytu duše jsme nejvíc evil? Hele, vzhledem k tomu, no to nevím, jestli by to znamenalo, že jsme nejvíc evil, to nevím, jestli by to až takhle jako taková docela až taková, ale vem si, jak jsem se jenom dohledal, vlastně i ty konverze a to, jak to působí na těch sociálních sítích, no tak to jako reklama je jako kráva. Jo? Právě, proto se na to ptám. Takže svým způsobem si určitě udělali obrovskou reklamu. No, my jsme s nima už teda 20 let, tak jim ty dresy dáme, ale dáme tam jenom vodotisk, vole. 30 dokonce. A protože 30, sorry. Já si furt dávám méně let, víš. To chápe tak, všichni. No, tak mi to přijde, takový jako fakt. Ne? Radku, ty se směješ. Je to víc reklama než hezký gesto podle tebe, nebo je to hezký gesto víc než reklama? Hele, já se přiznám, že jsem vlastně úplně neposlouchal. Ne, hele, ale počkej, ne, to nebá. Ty si nepouštíš nějaký, to jo, Pornhub. Ne, já jsem nějaký náročný pracovní věci, tak jo, tak já nechám myslela vlastně, co radši budu. Sorry. Ne, vy když se bavíte o dresech, tak já si vždycky vzpomenu na tu lipovou zelenou u Čechů a taky se o tom jako bavilo, bylo to katastrofální, no, tak tohle... Ne, jenom k tomuhle, tady jde, protože ta věc víc než by se šířila vlastně tou firmou jako takovou, protože tak tomu vlastně zaujala tenhle ten postoj a tím to pro ně jakoby skončilo. Tam jde o to, že to je virální věc, to znamená, že oni spolíhají na to, co z toho udělá vlastně to okolí, že jo, ty lidi, kteří to přezdílejí, ty lidi, kteří tomu budou jakoby vlastně tleskat. Jo? Nebo který to taky pošlou do tůně, to je jedno, ale vlastně tohle to se šíří jako virálním způsobem, že jo? To, jak mám možnost tady vidět. Jo? A teď je otázka, jestli vlastně to omlátit Humlu o hlavu v tom smyslu, jakože vy jste to ale jako zamýšleli úplně přesně opačně, protože jste hajzli. Jo? To zase úplně nevím, jestli takhle jde říct, protože oni vlastně proto nic víc, než jenom to, že to píchli do lidí neudělali. A třeba to opravdu mysleli takhle a dobře, jako svým způsobem, jo? Že to už bys asi musel vidět opravdu to pozadí jako úplně, a nebo jestli k ním být podezřívavý hned od začátku, že šli touhle cestou tak trochu vědomě, protože věděli, co z toho bude. Jestli jsi dobrá firma, tak rozhodně víš, jak to odkomunikovat a tak to přesně oni udělali. Kdybys to udělal a vůbec o tom nekecal, tak bys byl možná ještě o krok chytřejší, protože dřív nebo později by někdo přišel a řekl by, vole, co to máte za dresy? Ale nejde vidět znak dánský, nejde vidět, že jo, sponzor. Ale myslím si, že to je dobrý reklamní prostě jakoby tah. A nechávám si tam procenta i na to, že někdo, nebo ne, klidně věřím tomu, že někdo jako chtěl to udělat jako hezky dobře, ale samozřejmě reklama je to nejlepší možná. Nic. Pojďme, máme tady ligu, začneme u Radka. Radku, prosím tě, jak bude hrát Hradec na Spartě?
kurz je 7,2 na typáči v sobotu v 7 večer. Kluci, nebude hrát Rineš, jsme bez Vlhanovi, nemáme v komfortu útočnou dvojici Vašulínku Bala. Já si myslím, že to bude strašný průser. Takže z toho víc než remíze nebude. Takže to nebude dvojka v handicapu, tyvo. Ale já si myslím jednička v handicapu. Ale já se omlouvám trenérovi Koupkovi za svůj názor. Jak má rudou palici úplně najednou. ale vidím to prostě takhle. No. Tyvo, takže šestý remíz? Co? Potřebujete do 91-0 a pak dáte nějakého náhodného smoláka. Z jedný střely na bránu. Ale bude to 3-0, to vidím. Nekeci, až takhle. Až takhle si tam jdete pro popravu. No tak teď počkej, takže Sparta je za 1,49, tak já ji tam rovnou fláknu, když to říkáš. Už je na ní nasázeno bezmála 2 miliony, jo, ale když říkáš, že to je když ty říkáš, že to je taková jistota, tak to já ti budu věřit. Když bych dal 100 000 jenom na ten zápas, tak vyhraju kolik je tam poplatek? 10? Možná vyhraje 149, ale poplatek je kolik? Tam není, tam je nula poplatek, ne? Tam je nula, jo? Dneska už je nula. Vlastně máš pravdu. Tak ty vole, tak já dám míč, ne? Jasně. Nechaj mě dát míč. Dej tam stavebko celý. Já si myslím, že určitě, že by to nechali dát. Stavebka je nejdebilnější věc na světě. To je jasný. Stavali k investičním radám a děti. Ano, ano. Tohle pořád nejsou investiční rady. Ne. Ale Podry už to zmiňuje několikrát. Ten je pro. On má na každého člena rodiny, aby čerpal co nejvíc. Ne. To spíš tak jako ze srandy. A furt to točí, co 3 roky, nebo já nevím. To fakt ne. No ale tak jako, že míč na Spartu, ne? No, to je jasný. Ty vole. Vidím tady, ale takovouhle sásku ti veme každá sáskovka úplně bez problému. Právě. Já nevím, kolik ta Sparta těch remíz musí mít v řadě, abyste se poučili a nesázeli na ní. Jako. No tak prostě. Musí to musí prorvat. Jo, takhle. Tak dobře. No tak když to dám za 100 000 a zkombinuju to s Baníkem proti Budějkám. To je vůbec nejlepší. Což je další jistota tohoto kola, tak je to za 256 výhra. Nevyhraje Baník s Budějkama, Michale? Já bych teda Baník dál, se přiznám. Jedině. A já bych dal, víte co bych dal? Vyhraje Ostrava a první gol Ostrava, 1,91. To zase není takový terno oproti 1,72. Ne? Když tam dáš milion, tak to je terno. Ty vole, tak to bych, kamaráde, jakože jsem docela kliděs, ale měl bych těžkou sobotu, musím říct. Myslel bys na to, mačkal bys palce. Proč? Já si to teda myslím taky, jakože Baník vyhraje, jo, ale když si vzpomenu na to jejich jako tragické vystoupení na Spartě, tak jako zase si ty nejsem úplně jistý, jo? Že by dali třeba 2 góly Budějovicím. Možná hrajeme na Budějovicím, my už nehrajeme na krásu. Almáši uzdravený, Dynamo v krizi. Almáši je uzdravený v finále? Už bude hrát od první minuty? To si úplně nemyslím, protože ještě ta pauza byla dlouhá, ale on 30 závěrečných může zvládnout a on je schopný dávat ty góly pořád. Jo. Tak já zavolám do typáče, jestli mi vezmou míč na Spartu a Baník. A nějaký podíl z výhry máme, nebo jak to je? Ty dáš míč, tam máme podíl z výhry. Hele, vezmu vás zase na ty dobrý stejky. Jsem pro. Ty dáš míč a my máme podíl. To miluju. Nic, takže, ale myslím si, že Ostrava vyhraje, myslím si, že Sparta vyhraje. Boule Olomouc, to ti je zrádný zápas, ta Boule, viď? 3-1 v Liberci a teď doma s Olomoucí. Kurs je hezký, 2-13. Nedokážu říct. To může dopadnout i dvojkou, jako úplně v klidu. Je tam zajímavý zápas, ty Lize Teplice Pardubice.
což asi nebude nic hezkýho teda, ale je to zajímavý sázkařsky, protože Pardubice Teplice šestkrát řadě porazili. No, takže buď to je jasná dvojka, a nebo to je vzhledem k nějaký prostě pravděpodobnosti toho, že už musí vyhrát Teplice, jak je to jasná jednička. No, teď jenom se rozhodnou správně. takže takhle jednoduchý to je, jo? Okénko zaručených tipérů. Přičemž Podry tady vede, vole, z řádově 6-0. Počkej, tak já dám Teplice, jo, ale já udělám všem Tepličákům radost. Zkombinuje se Spartou a s Baníkem jako tutovku tohoto kola. Čímž to pádo, už jsem na kurzu 5 ze 3 zápasů. No a ještě tam máme Jablonec Zbrojovka. To by taky to jako... Chci dát já. A tady si chci dát jedničku? Já chci jedničku na Baník, jedničku na Jablonec a dvojku na Viktorku Plzeň, na Bohemce. Ty vole, na Bohemce se těžko vyhrává. No já myslím, že se tam vyhrává docela lehko právě v téhle sezóně. Na poslední doma porazili Pardubice, byť byli hosté. No, oni... Tak, přesně. Dořekni to, je to tak? No. Takže Plzeň... A zhodnete se vy dva kluci, že vyhraje Plzeň na Bohemce? Já si to nemyslím. Já si myslím, že to bude plichta nebo klidně i výhra Bohemky. Klasa nějaký to nefachá. Staněk zraněnej, to jsme zapomněli říct, ty vole. Staněk je zraněnej. Já o ní ani tak nejde. Já si prostě myslím, že Bohemka bude připravená, jako strašně nepříjemná. A že to Plzeň prostě nezvládne. Navíc v hlavě Bayern a tak dále. Ztratí to. A oni tam docela, jestli se nepletu, tak tam Plzeň měli docela problémy. Minimálně pod Pavlem Vrbou, že tam prohráli. Vzpomínám si tenkrát tam na mě dokonce i to, i Pavel Vrba si napsal nějaký text, že už i v Plzni přestává být nedotknutelný. A on tenkrát na mě šahal, jako prstem tam, jakože, jestli je nedotknutelný. Takovou hezkou scénku jsme tam měli spolu. Ale dvakrát v řadě tam Plzeň teďka vyhrála, koukám. 2-1 naposledy a na předposledy 4-1 dokonce. Ta výhra Bohemky, taková ta jako veliká, tak ta pochází z roku 2018, to ještě trénoval vlastně Martin. Kolik, 5-2 nebo kolik, ne? 5-2, ano, 5-2. A Slovácko vyhraje na Zlínu? Derby. Já bych dvojku dal, ale kolik tam je? 2-16, to je hezký. Hezký kurz. To je hezký. Jako potřebuju už zabrat, ne, Slovácko v té lize? Jako sůl. Nemůžu do nekonečna si to nechat utíkat. 84% lidí sází na Slovácko, 14% remíza, 2% Zlín. Na typáčku. No, tak vy mi to moc neříkáte. No. A Slávie porazí Liberec za 1,22? To není asi vtipný to hrát? A tím je to asi ne. Navíc Liberec bude mít absencí poměrně dost důležitých, protože tam jsou ty hostovačky ze Slávky a tak dále. Že bude oslabený ten Liberec. Tak dobrý, tak já si to tam takhle pošlu. A něco venku se hraje zajímavého? Jsou tam jako nějaký... Manchesterský derby. A londýnský. No, to nemá Arsenal. A to není úplně jednoduchý sázet, ne? Arsenal vede ligu, viď? Koukám na ten All or Nothing s tím Artetou. Koukáte na to? Viděli jste to? Ne, ještě ne. Famózní, jak mluví ten Mikel Arteta a jak je to fakt zajímavý. Měli byste se na to, kluci, podívat. A už jste viděli Kauza Figu? Jo. To já jsem viděl hned, jak to vylezlo skoro. To je... Taky dobrý. Velice doporučuju, no. Jo, skvělý. No a jaký máte názor na toho Figa? No já teda obecně, jako já to považuji ten dokument za to, že ti tam třeba 4 frajeři furt lžou. Že se s tím ještě možná sami... No, že se s tím vlastně jako do dneška možná neúplně vypořádali sami v sobě a že vlastně těm lidem předkládají furt to, co jim předkládali před pomalu 20 rokama, jo, nebo ještě díl, jako. Víš, jako, že to je takový, jaký mám názor na Figa, tak Figo se nechal svým způsobem do té pozice potom, v jaký byl v tom finále, víceméně vmanipulovat, jo, protože on třeba během toho příběhu 3x nebo kolikrát řekl, úplně jasně, dokonce to pak řekl v nějakých portugalských médiích, tam prostě nejde, že prostě chce zůstat v Barceloně.
A teď si vem, co do toho všechno vstupovalo. Tak za prvý tam byla nějaká výstupní klauzule, která se tehdy pohybovala kolem nějakých 62 milionů eur. A Florentino Pérez v tom viděl, tehdejší vlastně kandidát na prezidenta Realu, v tom viděl jako velkou motivaci ho jako přivíst a na základě toho si uspořádat celou tu svoji kampaň. Já nevím, jestli to vůbec takhle můžeme říkat, protože to mnozí možná neviděli a říkáme tady, ale takhle zase jsou to faktické věci, které se skutečně staly a které asi ty lidi stejně znají. Musíme jít takhle do hloubky. Spíš mi řekni vlastně, komu jako nejvíc věříš v tom příběhu, že jak se to, nebo víš se dneska, jak se to stalo, nebo vlastně se to neví, o tom je ten dokument, jo? Já nejvíc mám jako nejlepší pocit vlastně, paradoxně, mám asi právě z toho Florentina Pereze, protože ten se mi zdá, že tam vystupuje nejvíc jako, že dává ty karty na stůl. Protože on jasně řekl, že to dělá proto a proto, toho Figa. On jasně řekl, že v momentě, kdy se mu to nepovede, tak bude muset zacálovat členský příspěvky za celou tu základnu, což tenkrát dělalo, jestli nepadlo asi 30 milionů eur, což je docela kudla na krku. Proto tehdy podepisoval tu praštěnou smlouvu s tím agentem Figovým, že jo, a tak dál, aby si to jako vykompenzoval případně, že jo, protože myslel na ty zadní vrátka. Jo, o to je ten příběh vlastně zajímavější, takový zamotanější. A dneska na mě vlastně Florentino Pérez působí jako člověk, teďka myslím úplně dneska, jako jeden z nejúspěšnějších prezidentů Realu Madrid v jeho historii pomalu. A jako člověk, který je nesmírně uvědomělej tím fotbalovým zákulisím a souvislostma fotbalovýma a tam, kam se jako prezident a šéf toho klubu vypracoval. A dneska a musím říct, že i tak vypadá celý ten klub, že dneska Real Madrid je skutečně jeden z nejinspirativnějších a možná nejlíp vedených klubů na světě. Spolu třeba s Bayernem, řekněme. Okay. Působí důvěry hodně, no, ten Pérez. Jo, a tehdy to byl... Jo, jasně. Ale pojďme si říct právě tu jeho genezi jako prezidenta Realu, protože on tehdy tam vstupoval taky jako takový poloviční blázen, že jo. Šel jako z biznisu a šel přesně přes toho Figa. Udělal Figa, udělal Beckhama, udělal Ronalda, udělal celý ty Galacticos, že jo, Zidana a tak dál. A vlastně ale zjistil během té doby, že mu to až zase takový úspěchy, jako kolik peněz do toho vrazil, mu to zase tolik nepřináší, protože on s nima vlastně udělal, já nevím, jestli dva španělský tituly, jo, a tak dál. A byl to klub, mistrů. Který byl Ligu mistrů snad, jestli nebo možná neměl, anebo jestli jednou. Jo, udělal přece, Zizu dával ten half-volej v tom finále, že jo? Jo, proti Leverkusenu. Jednu udělal, ale to byl klub, který byl extrémně orientovaný na Ligu mistrů a vlastně v tu dobu jako jí téměř neměl a měl jí právě jenom v tom jednom případě. A teďka, když se podíváš, kde je Real dneska, tak ty obraty, ty otočky nejsou až tak zběsilý, zdaleka ne. Orientují se i na mladý hráče z Jižní Ameriky a tak dál, z Portugalska. Jo, umějí to vlastně saturovat trochu jiným způsobem, řekněme mnohem rozumnějším, i z toho ekonomického hlediska. A podívej se, jak vyhrávají Ligu mistrů. Jo? No. A jak umí být dobrý i v té španělské lize. Je to, jak říkáš. V každém případě dobrý dokument. Stejně tak Arsenal s Artetou a všema ostatníma All Nothing. Vidíte to furt trošku stejný, když se díváš na vícero těch klubů, ale vlastně je to zajímavé těma jinýma postavama a tím, jak... Musím říct, že ten Arteta fakt jakože... oni ho neměli hodně rádi, víš, ti fanoušci Arsenalu. Že spousta, furt jsem viděl na Twitteru, až ho dají do prdele a tak dál. Počátky angažmá v Arsenalu problematický, extrémně. No, že? Ale jako fakt ten frajer, jako to má v hlavě. No a pojďme ještě jenom Leverkusen na Bayernu. Super nachycení. No právě, ale já si myslím, že to může povíst. Víš, že to je přesně takový ten zápas, když ten Bayern jako tuto sezonu jako zatím klopítá, ne? Jako je to lepší, ne. Než mnohdy doma někoho, nějakého trpaslíka a tohle stává se, no. Že nic se o tebe nečeká. Bez tak celý Bayern byl, vole, po všech možných repre, ne? Tam nebyl nikdo, vole. Co? 8,57 kurz. Remis? Ne, jako solíčko je to asi dobrý. Když tady mluvíte o těch kuzech, viděli jste na Twitteru ten tiket, co tam dává Šmíca, ten Wieselruf, jak trefil 13 kurz na Augsburg, na Bayernu a k tomu dal Spartu s Baníkem. Takže ne. Super. Takže Sparta s Hradcem ne, jo. OK, no tak už to nechám tak, no, dobrý. Tak ale Arsenal, Tottenham, to je velký derby samozřejmě, a Tottenhamu se teď bude hrát NFL. City United, to je taky velký, 1-3 na City.
United 8,64, kámo, vole. To se klidně může stát. Ne, nemůže se to stát podle toho. No může, může, oni jsou vychcandíry teďka ty United. Víš, jako nehrajou nějaký extra jako pohledný fotbal, hodně z obrany. Uvědomili si, kde je možná jejich místo za současné okolností, při současné síle. A docela jim to vychází mimochodem, jo? Ty výsledky začínají mít. Takže v tomhle tom budou prostě ty určitě nebezpečný, protože tam je úplně jasný, jaký bude rozložení těch sil na hřišti. Že to bude vlastně v obrejcích ze strany United. Tady o to, aby to prostě City zachytávali, aby vydrželi na míči. No. To seš optimista, já bych dal klidně jedničko s handicapem teda. Já taky věřím spíš jedničce teda. Jo. Právě si je těch důvodů. Okay, ale bude to hezká sobota a pátek a neděle fotbalově v zahraničí. U nás samozřejmě maximálně můžeš jít na Baník a jinak nevím. Ne, tak Sparta nezajímavý zápas doma, to jsme si řekli, to bude výprask, nebo pro Spartu dobrý, konečně vyhraje, říká Radek. Tak ta Slávka s tím Libercem svým způsobem jako tahák nějaký toho kola může být. Ono, byť ten Liberec bude oslabený, je to samozřejmě škoda možná trochu, ale je to zajímavý zápas. No, jak se na to dívám, tak moc šlágru tam není, co si budem. V Dolíčku by mě to tak jediný, ale... No, taky. Víš, že to najdem nakonec. Ne, tak jsou tam dobrý, vole. Teplice, Pardubice, když jsme se tam vlastně. No nic, tak jo, takže já to mám hotový, kluci, děkuju moc. Bylo to skvělý. Radku? To říkám, že to bylo skvělý. Ty už posledních 30 minut jsi úplně nepřítomný, to opravdu. Musíme to pak příště probrat, nebyl jsi tady, vole, půl roku a teď tohle. Tak ještě Matějovi Kovářovi a takhle tleskám ještě. Tleskám Matějovi samozřejmě, krásně to vychytá. A podryty mi pošli tiket, já ho tam fláknu a tentokrát vyhraju já. Aha, tak dobře. Yes. Tak jo, borci, díky moc. Nárkoucí. Čau, mějte se. Tak, děcka, to byl další zajíc, 101. Díky moc a hezký zbytek pracovního týdne a pak teda o víkendu čumíme na fotbálek na Tipsport TV anebo kde chcete. Adios, šohaj.